První písemná zmínka o obcích Heřmanice a Véska pochází z roku 1374, kdy patřili k Oderskému panství. Jejich novodobá historie se datuje od roku 1945. Po odsunu německého obyvatelstva byla dosídlena převážně lidmi z Valašska. Véska byla v roce 1966 připojena k Heřmanicím a společně pak roku 1979 integrovali k městu Odry. Samostatnost získala obec Heřmanice u Oder 24.11.1990. V místní části Véska se nachází kostel Navštívení Panny Marie s farou, Boží tělová kaple a kaple svatého Huberta. V obci Heřmanice stojí kaple svatého Jana Nepomuckého, pravděpodobně z druhé poloviny 19. století. Takzvaná stará oderská cesta dnes slouží jen pro pěší a cyklisty. Ještě v minulém století však po ní jezdil dokonce i autobus. Byla totiž jedinou cestou do Tošovic a Oder. Dvě sekery, symbol ochrany, moci, šlechetnosti i spravedlnosti, připomínají v obecním znaku Heřmanice. Nevinnost, ušlechtilé smýšlení, symbolizuje černá lilie, znak Vésky.